the next day. Takže tohle chceš dát do rozšiřujícího účelu. No, to je to samozřejmě, to se dá to. A větný člen, ty jsi to někdy použil, jako větný člen, jo. Jako víš, co to je jako větný člen, jo. Čekl, že mě tam asi bude větný člen. Přesně si to nebudu dělat tím, ačka. Nikdo Petra to nebere, ať to můžeš tam dělat. Tak to můžeš tam dělat, že jako já to nebudu dělat, že jo. Větný člen. A to jsou trigger, co to? No, konečně něco tady z... Páru, budu. Děkuji. Děkuji. Je to čistá H2O, že jo? Určitě. Tak prost, nebo rozdravný, na straně. Už to máme pít, nebo? Byla to opravdu H2O. Asi přebral, ale ďábel se skrývá v detailech. H2O2. The next day. Televizních novin. Jako první tu máme exkluzivní zprávu z pražské úřednice. V roce 25. června byly uneseni učitelé ze základní školy v Náměstí Bratří Jandusů. Na místě máme naši reportérku Karolínu Jepanas. A my ji už teď předáváme slovo. Karolíno, slyšíme se. Dobrý den, právě se nacházíme před základní školou Náměstí Bratří Jandusů. Je tu se mnou žák, který nemáte svým vlastně, který předal plánu na školu. Můžete nám nějak obsah pod školy? Čau lidi. Situace probíhá skvěle, vše máme zatím pod kontrolou. Slyšela jsem, že já vaše cena podle posledních kontaktů s učiteli předtím, jak byl únos pátá. No tak, tomu se opravdu nehodlám vyjadřovat ani redaktor. Dobře, no. Ukážete nám aspoň, jak probíhá výuka na škole? Pojďme se podívat, jak výuka vypadá pod vedením jedné z žáků neváte C. Daniely Bočkové. A few moments later. Honco, smrtě, co tady děláte pod tou lavicí? Hej, pančelko, my se tady připravujeme materiál na pracovní výchovu. Tak určitě. One eternity later. Tak se zase uklidníme. Jaké do piči? Ty mý sír! Ale ten soudu televize, vyhoďte je! Vyč! Vyč to! A nyní tu sebou máme dva kriminalisty, kteří se na tomto případě podílejí. Můžete nám něco o případu více říct? No, zatím máme jenom kamerové záznamy, kde je jasně vidět, jak učitelský sbor je otráven čtyřmi neznámými pachateli. A nyní vyslýcháme sekretáře, který jim nápoj podal. Mimo pana sekretáře Blehy, který nám ovšem nehodlá podat žádné informace, vyslýcháme také další tři svědky. Dva žáky zachycené na kamerovém záznamu, kde pil alkohol, a paní uklízečku, která v tu dobu měla směnu. Tak čau, kámo. A few moments later. Thank you.
Paní studničková, byla jste viděna, jak pospáváte na koštěti, když zrovna kolem vás prošli únosci s učiteli. Je možné, že jste si něčeho všimla? A to pudlo prosím příště nechte doma. No dovolte, to není pudlo. A byla jsem normálně na směně, nic zvláštního jsem neviděla. Jenom nějaké bačkoje. Výborně, a jakou měli barvu? No, jeden měl modrý, dále fialový, možná bílý, a já už nevím. Dobře, děkujeme za informaci, zůstaňte v kontaktu. Hlavně to nedávejte do televize, to by mě vyhodili. The next day. Byli jste společně zachyceni při pití alkoholu a požívání drog. Když kolem vás prošli zločinci, unášející učitele v pytlech, vybavujete si cokoliv, co by nám mohlo pomoci? Jestli jste si v tu chvíli nevšiml, tak já byl zrovna pod vlivem. Nic jsem neviděl ani neslyšel. To ale my jsem já. Slečno Pacáková, na videu je jasně vidět, že to jste vy. Víte co? Já jsem stejně nic neviděla. Dobře, ale zůstaňte s námi ve spojení. Možná vás ještě budeme potřebovat. Je, moje základka! A právě mě přišlo video a mě můžu to udělat. Já budu na primě, ahoj! Ale jestli mi to budu na primě. One eternity later. Lehnout na zem a ruce za to. Děkujeme za pozornost a vracíme se zpět do studia. Nyní jste viděli skvělý zásah naší české policie. Dále se podíváme na sportovní noviny, kde uvidíte našeho svalnatého Kubu, kterému dáváme palec nahoru. Tak co, jaký jsou tvoje pocity? Jsem nabušená gorila v King Kong. Dobře, no. Dobrý vědět.